Že dobrý den, já se jmenuji Karel Šandera a chtěl bych přivítat tady u stolu a u něj doma Honzu Stejskala. Čau Honzo. Ahoj, ahoj. Ahoj. Dobrý den. A jenom o koho jde, Honza Stejskal je člověk, který vlastní realitní kancelář, která je na trhu 32 let. Jedná se o jednu z nejznámějších, možná nejznámější realitní kancelář vlastně, co tady je, což je, si myslím, pravda. Je to spoluzakladatel se svým bratrem českého internetu, další obrovská, obrovská společnost a hlavně frontman a zpěvák kapely Stejsky. Velký vizionář, futurista, srdcař a myšlenkář, člověk, který přidal do éteru tolik myšlenek, pomohl tolika lidem, že to nelze úplně spočítat. Co říkáš na tenhle popis? Děkuju, to se úplně stydím. Jako takhle někdo ještě nechválil ve veřejných médiích, už vůbec ne. Takhle tě vidím já. Jo, děkuji. Tam bych doplnil asi, že vlastně jsem měl štěstí na lidi, protože mi pomohli rozběhnout realitku mý rodiče a můj bratr. A český internet bez mýho bratra v životě nemohl rozběhnout, protože jsem měl nějaký nápady, zavolal jsem si mladšího bráchu, který je jako velmi inteligentní. A vím, že tenkrát vyhrál nějakou soutěž v 97. roce, když webových stránek bylo, já nevím, 1000 po republice, nebo 5000, já nevím, jako nikdo neměl webovky tenkrát, 97. to byl, nebo 8. A pamatuju si, že brácha vyhrál nějakou soutěž v Praze a poslal mě tam, já tam měl takovou menší pobočku v tu chvíli, v té době. A brácha mi řekl, hele, dojdi tam, dostal jsem nějakou cenu, já tam ani nechci jet, nemám čas, vyzvedni mi jí. Tak jsem přišel, a to bylo prostě vyhlášení podle nějakého prestižního marketingového časopisu. A pamatuju si, že tam byli všichni v kvádru, já tam přišel takhle jako v košili. Jsem vůbec netušil, co to je za soutěž. No a pamatuju si, že třetí místo bylo nějaká americká pobočka, druhý místo nějaká německá pobočka. Byli tam samý kravaťáci, já jsem tam byl nervózní, protože jsem se mezi něma neměl pořádně chovat v té době. A mi bylo přes 20, 26 třeba nebo 28 a bráchovi bylo třeba kolem 21, něco takového. A vím, že on to vyhrál a já jsem v tu chvíli jsem si řekl, ty bláho, já mám šikovnýho bráchu. Něco spolu vymyslíme a vlastně tenkrát bylo zajímavé to, že byl, jak jsem dělal ty reality, tak byl jako základní médium byl Inzer Express, kde lidi, když chtěli něco prodat, tak prostě to tam dali. Ale byla ten internetová stránka, jestli jsi vstoupit? Ne, nebyla. To byl časopis, tištěný. A vlastně, když jsi chtěl koupit kočárek, nemovitost, auto, tak jsi si koupil Inzer Express, jeho český Inzer Express, tam jsi si nalistoval nemovitosti, tam jsi nalistoval byty a vlastně jsi tam vybíral. A já jsem říkal bráchovi, hele, pojďme vymyslet jako nějaký server nebo webovou stránku, kde ty lidi budou hledat na internetu a budou tam jenom jeho české reality. A nic jiného, nebudou tam ty kočárky, nebudou tam auta a musí to být název ne český reality, musí to být název jihočeský reality, protože ty lidi to hledají v tom regionu, oni nehledají v Praze, oni chcou prostě v jižních Čechách hledat. Tak jsme to nějak vymysleli takhle spolu, Ivoš řekl, no tak já to postavím a pamatuju si, že jsme doména jihočeský reality byla volná, tenkrát brácha udělal, že jiho.cskereality.cz, aby tam mohlo být potom západu.cskereality.cz a tak dále. No a myslím, že to byl skvělý nápad, protože Ivoš to nějak zrealizoval, bratr. A pak jsme přemluvali ty realitky. Přátelé, pojďte tam inzerovat. A všichni nám řekli, no my tam zrovna nemusíme, my máme Inzer Express. Ne, to byla moje doplňující otázka, jak na vás jako lidi koukali, když jste přišli v té době s touhletou myšlenkou, chceme to dělat na internetu, chceme tohle, jak na vás nahlíželi lidi blázni. No, my jsme to spustili 98. rok, nebo 99, brácha to připravil, spustil a vlastně jsme tam neměli nemovitosti, jenom nemovitosti Serkásty, snad tam byli. Pak jsem přemluvil pár kamarádů, co dělali realit, aby tam nasypali další nemovitosti a vlastně tam bylo vlastně pár nemovitostí. A pak jsme přemlouvali, prosím vás, dejte tam ty nemovitosti, nic z vás to nestojí. A z 90%, prosím vás, internet nefunguje, nebude fungovat. Jasně. A když v 99. nebo v roce 2000 byla krize v Americe, ta krize se jmenovala .com, to znamená, krachovaly tam ty internetové společnosti. Tak my s bráchou to rozjížděli. A říkám, Ivoši, je potřeba ještě udělat jihočeské stavby, české stavby. Pojďme na internet, to bude všechno na internetu. Bude se mluvit přes internet, bude se nakupat přes internet. A ty lidi okolo mě, no ty jsi blázen. To, taky to vůbec nebude. Ty prosím tě, ty jo. A jsem vděčný, že brácha mi uvěřil, že to postavil. A vlastně i přes tu krizi .com, tak jsme chodili a přemluvali realitky, aby tam zadarmo inzerovali.
A vlastně po dvou, po třech letech nám tam inzerovalo už stovky realitek, pod, jakoby jižní Čechy, pak byly myslím západní Čechy, jsme udělali pak severní Čechy. V začátku byly desítky realitek, pak stovky, pak jsme koupili doménu jihomoravské reality, severomoravské. A já jezdil po té severní Moravě, si pamatuju, ty byly úplně jako mimo, protože už v roce 2000 třeba tady v jižní Čechách už byli skoro všichni na internetu. A na severní Moravě tam byla nějaká jako taky takový Inzer Express, taky časopis Šance nebo Avízo. Avízo. Dobře, Šance to zní dobře. No, Avízo se to jmenovalo. A já tam jezdil po té Ostravě a teď prosím vás, můžete nám inzerovat tady na severomoravské reality.cz, je to zadarmo? No a ty lidi, no prosím vás, my tady máme Avízo, tam všechno prodáme. A já říkám, no tak stejně tam jednou budou hledat na tom internetu, že lidi budou hledat na té severomoravské reality. A byli, ale to si pletete, pane Stejskale. To u vás v jižních Čechách, v Budějcích, to tak, já jsem si připravil fakt jako od toho 97. do toho 2003 za blázna. Ale vy jste v té době už jako tušili, že ten internet je budoucnost, že to půjde dál. Měli jste nějaké tušení, že opravdu tohle ta cesta jako je správná a šli jste tvrdě jako za tímhletím směrem? A nebo to byl takový omyl pokus, že jste možná tam měli domněnku, že se to nemusí povést a tak podobně? Ne, já jsem neměl domněnku, já jsem si byl jistý, že prostě všichni budou na internetu, protože lidstvo jde tou nejjednodušší cestou, proč budu chodit po realitkách, když se můžu podívat na české reality.cz, tam se podívám na veškeré nemovitosti a vybírám si tam všechno. Takže bylo úplně jasný, že dřív nebo později k tomu lidi přijdou, dospějou a víc nebo méně jsou konzervativnější a prostě pak jim nic jiného nezbyde. A pamatuju si v roce asi 2008, tak vlastně už i ty zaťatý realitky, které tam nikdy nechtěli, protože jihočeské reality prostě patří Stejskalovi a ten nám dělá konkurenci a my tam nikdy inzerovat nebudeme, tak to byly taky zaťatý ještě starší realitky, taky konzervativnější. No tak nakonec u nás jako začali inzerovat, my jsme začali slavit, že i ta poslední realitka je u nás, ale jsem za to vděčný jako bráchovi, který to celý postavil, vystavil a vlastně pak jsem předal vedení a řídí to skvěle, tak dneska ty české reality jsou třetí největší. Mě u toho základu právě zajímala ta role tvoje a tvýho bráchy, protože oba dva jste jako rozdílný osoby, když to řeknu, každý máte silný, slabý stránky, tak jaký byly ty vaše jako role? Jaká byla pak ta role Ivoše u toho začátku, když bych to takhle řekl? Ivoš rychle chápal, protože on má strašně vysoký IQ, někdy ho tam měřili asi přes 160 a málo kdo mu jako rozumí. Jo? A on se musí vlastně, když se s někým baví, tak se musí jako přizpůsobit těm lidem a on se to naučil. On je hrozně bystrý, rychlý a rychle chápavý. To znamená, on byl první, který jsem řekl, Ivoši postaví český reality, tak tam řeknu jasně postavím. To je jasný, tak to bude. A říkám, já vím, že tak bude. A ty realitky krachovaly, nebo tak. Ta krize .com v té Americe v roce 99-2000, něco takového, tak to všechno zkrachovalo, protože tam to rychle vyrostlo. A když něco rychle vyroste, tak má tendenci to rychle spadnout. To je jak s popularitou ze všech. Takže tam to spadlo, ale to neznamená, že ta myšlenka toho internetu byla špatná. Tam lidé do toho napumpali strašně peněz, začali tomu věřit a to byla ta chyba, protože to mělo a proto to byl jeden z důvodů a z příčin, proč to prostě krachlo. Ale my jsme tomu s bráchou věřili, takže brácha to celý postavil, vystavil. Vlastně už ty lidi, v začátku jsem to řídil já, pak jsem mu předal vedení a on je výjimečný v tom, že se vyzná jak v obchodě, vyzná se v marketingu, v online marketingu obzvlášť a vyzná se v těch technických věcech. Mm-hmm. Takže umí řídit programátory, umí řídit prostě vlastně všechny typy lidí, kteří se účastní toho procesu výroby toho produktu a zároveň bych řekl, že tam je nejlepší obchodníkem. Mm-hmm. Takže proto to funguje. Mě ještě zajímá, aby jsme jako dojeli tohleto téma, český reality, český internet a tak podobně, tak mě zajímá ten stav do současnosti. Kde jste teď, nebo vlastně kam se Ivoš teď dostal, jaký jsou čísla, kam se to dostalo všechno, kde to začalo to jsme si řekli, kam se to dostalo. České reality jsou v tuhle chvíli asi trojka na trhu v celé republice. Jsou S-reality, i dnes reality, pak jsme my. A myslím, že tam se s náma bojují eurobydlení o třetí místo. A teď máme jako rekordní tržby. Od začátku tohle roku opravdu se daří, ale myslím si, že tam se stabilizoval tým. Ivoš dokáže udržet dlouhodobě ty lidi, kteří jsou skvělí. A s tím způsobem řekl bych, že teď se opravdu tam jako velmi daří. Pak jsou tam České stavby.cz, což je největší stavební portál, nebo druhý největší stavební portál v republice, kde najdete tisíce článků o tom, jak zahrada, interiér, stavba. Je tam spousta prostě návodů, jakým způsobem si postavit dům a od střechy počínaje přes základ nebo od základu počínaje po střechu.
Takže prostě tam jako je to bezvadný stavební server, který byl v začátku založený tak, nebo můj nápad byl udělat jeho české stavby. To znamená, aby to bylo taky jako takový server pro jeho Čechy, kde bude tržiště stavebníků a firem s... protože tam je hodně subdodávek. Aby to byla komunita stavebních firem z oblasti bydlení, stavebnictví a zároveň uživatelů. A pak jsme s toho udělali české stavby, protože Google dával záporný body za to, že jsme měli podobný nebo stejný obsah na těch serverech, tak se s toho udělali české stavby.cz. Takže ty jedou taky pěkně a pak tam máme ještě hotely, penziony, což je taková alternativa Bookingu, ale samozřejmě Booking je obrovský, tam platíte za provize, nebo tam platíte za klienta provizí, když to na hotelech, penzionech platíte paušál asi 2000 za rok a vlastně tím my tam získáváme nějaký klienty, není jako, nejsou to stovky klientů, jsou to třeba desítky, ale pořád se vyplatí tam být na hotele penzionech.cz, když já budím penzion, jakože ho mám, tak na hotele penzionech jsem, protože když mi to přinese 10 zákazníků, tak se, a ty zákazníci se mi budou vracet každý rok, no tak vlastně ušetřím na tom Bookingu a ušetřím na těch výrazných výdajích, které dneska prostě jdou do Bookingu. Jo. Takže ty hotely penziony.cz taky teď rostou, takže máme radost toho. Takže ta firma, jsem hrdý. Za mě jako obrovský respekt už z mýho náhledu, že jste vytvořili takovýhle médium, jak tobě za ty myšlenky, jak i Ivošovi za tu realizaci a za to vedení vlastně do té současnosti, protože já to sleduju, já to využívám a vidím to prostě, co to dokázalo. Aby jsem se ještě vrátil, než přejdeme k realitní kanceláři, než přejdeme k nějakému dalšímu podnikání, tak mě zajímá tvoje nějaký mládí, první práce, nějaký první začátky, kde ses vlastně rozhodl podnikat. Jaký jsi byl vlastně v mládí člověk a co tě vedlo k tomu podnikání? Co tě vedlo, jako řekněme, k tomuhle svobodnějšímu vstupu do toho světa, co se týče práce? Asi jsou tam dvě příčiny základní. První příčina je to, že jsem jako byl blízky podnikavej. A druhá příčina je ta, že mám rád svobodu. To znamená, nemám rád to, aby mi někdo říkal, co mám a nemám. A mám rád ten proces od toho muset k tomu chtít, protože když děláme to, co chceme dělat a všichni chceme nějak něčemu se vyvěnovat, aby nás to bavilo, tak pak je to velmi zdravý. Pokud děláme od rána něco, co musíme dělat, tak to člověka potká v nemoci jako jednou. A myslím, že to je jako velmi nezdravý, jo. Takže to jsou taky dvě příčiny. To podnikání jsem ani o sobě nevěděl, že mám nějakou podnikavou duši, ale spíš jako jsem si asi vzpomněl u nějakého podcastu někde, že po škole na základce jsme běželi do Družby, což je obchodní dům Družba. Jasný. A bojovali jsme s jednou skupinou o sběr. Aby jsme si viděli nějaký koruny. Jo. Tak mi bylo asi 9 let, nebo 10, nebo 8, já teď nevím kolik. A z bráchu jsme makali, aby nám ten sběr dali. Prostě. A oni nám ho dali. A my jsme ho dali do sběrných surovin a viděli jsme si takhle peníze. A už si pamatuju, na základce jsme vydělali docela dost peněz. Máme jsme něco odevzali sice, ale něco jsme si nechali. A vím, že jedna skupina taky jako s náma bojovala, ale tak nějak občas vyhráli oni ten sběr. Tak vlastně už jsme byli podnikaví v té době. No a 99% lidí prostě na ten sběr, jako proč bych šli pro sběr. Měli jste tuhle cestu jako v krvi, takže jsme to v krvi, asi no. To bylo už jako jasný, že se to ve vás projevovalo už jako tehdy. Jo, tak asi tyhle dvě příčiny. A pak jsem měl štěstí na lidi samozřejmě. Mě hodně rodiče pomohli v těch realitách, protože já umím sehnat hodně klientů do různých firem. Umím získat návštěvnost. Zase jenom tě zastavím, promiň. Štěstí na lidi, já moc nemám rád tohle slovní spojení, protože štěstí na lidi ano. Ale podle mě ten člověk si ty lidi prostě přitáhne nějakou tou svojí energií, tím, co chce, za čím jde a tak podobně. Takže štěstí na lidi pro mě znamená v uvozovkách, protože tím, že jste byli, řekněme, horliví, že jste to chtěli jste se potkávat, zajímali jste se o to, tak to ty lidi přitáhlo a tohle pro mě znamená štěstí na lidi. Štěstí na lidi je jeden z faktorů, jo? Protože když budeš mít štěstí na lidi a nebudeš podnikavý, nebudeš pracovat, nebudeš makat, a jako musí být do toho zažraný, jo, do toho podnikání. A hlavně si vybrat to podnikání, který tě vyhovuje, který tě baví. Protože když si vybereš něco, co tě nebaví, tak to dopadne katastrofálně. Jo. Já řeknu také jeden příklad toho, že člověk by si měl vybrat jednu nebo dvě disciplíny, víc ne. Já jsem vždycky chtěl skládat hudbu, chtěl jsem si zpívat ty své písničky, neumím skládat texty, tak jsem vždycky používal nějaký textaře. Občas jsem si něco složil. Ale pak mi přemluvil kluci, hele,
pojď s náma hrát na baskytaru, budeš nás zpívat vokály. A protože jsem ty kluky měl rád, kapela Rozkrok se to jmenuje, ještě dneska, tak jsem vlastně tu kapelu zakládal a měli jsme na zpěváka, tak jsem ukročil a tak mu budu zpívat vokály a budu hrát tu baskytaru, kterou jsem moc rád neměl. No a vždycky si pamatuju, že přišel nějaký borec na nás a říká, hele, vy zpíváte parádně, tam máte trojhlasy, čtyřhlasy, ale ta basa nic moc. A já jsem si vždycky styděl, říkal, on má pravdu. Já jsem věděl, že tu basu nehraju úplně. A pak, když jsem přišel nějakou kapelu, kde byl super basák, tak jsem řekl, Ježiši Kriste, to je úplně jinde. A kluci mě furt přemluvali, hele, hraješ tu basu dobře, a říkám, tak jo, no. Tak jsem vlastně u té basky tady zůstal. Kdybych se mohl dneska vrátit, bylo 20, tak rozhodně řeknu, kluci, basu rád nebudu. Budu tady zpívat. Žádný jiný nástroj rád nebudu, protože jste tady hvězdy v těch nástrojích. Já prostě neumím na ten nástroj, ani se učit nechci. Chci zpívat vokály nebo hlavní hlas a chci skládat. A vlastně po 50 mi kluci přemluvili, abych šel zase do muziky. Dneska jsem za to strašně rád, protože mi to dělá radost, jako život není jenom o práci. A vlastně jsem si řekl, ale dost, budu jenom zpívat, budu zpívat to, co se mi líbí, to znamená, proto zpívám i ty slovenské písničky, a vlastně a jenom v té tóně, která se mi líbí. Samozřejmě boj, kluci, ne, tam je to v originále, vejš. Já říkám, já to zpívat, vejš, nebudu, protože se tam budu trápit to. Eláni zpívají prostě šíleně vysoko a já si to zpívat podle svýho, tak jsem si to trošku snížil a prostě jsem si šel za svým a řekl jsem, ne, pokud budu zpívat tohle. A najednou v tu chvíli se to okotilo a začalo to fungovat. Jo, jakmile jsem někde na večírku hrál kytaru, nějakou písničku, kterou lidi chtěli a bylo na mě vysoko, no tak samozřejmě to není ono, že jo. Musí si to užívat, ten zpěv. Takže jsem se naučil tyhle věci a v podnikání je to samý. Nedělej disciplínu, kde budeš průměrný, dělej disciplínu, kde máš ambice být nejlepší, která tě baví, kde máš dar od Boha. Každý z nás má dar od Boha a když za mnou někdo přijde a řekne, hele, ale já vůbec nevím, jaký mám dar od Boha. A já říkám, no tak to je blbý, no. Tak pojďme se na to jako podívat. Tak dosti často jsem se snažil lidem najít jejich silnou stránku, aby ji rozvíjeli, aby si mohli vydělat taky nějaký peníze slušný. Nebo aby je ten život víc bavil. Protože jakmile děláš něco prostě a nemáš na to dar, no tak je to těžký. Pak někdo přijde a má dar prostě a porazí tě. Jo? Zase typický příklad. Skoky do vody. Skákal jsem do vody, mě to moc nebavilo, ty skoky do vody. Dneska jsem za to rád. Ale tak jsme dřeli, pětkrát v týdnu na skoky do vody, hodina a půl zima, skočili jsme do vody zima, dobrá parta tam byla, to bylo jako jediný, tak mě ten sport absolutně nebavil. A trenér řekl, že pojedu jenom na olympiádu, tak táta řekl, jo, můj kluk pojede na olympiádu, jsem tam musel chodit prostě další 5 let. Na olympiádu jsem se nakonec nedostal, protože jsem věděl, že na to nemám. A pak najednou se rozcvičil nějaký kluk, který 5 let neskákal, Tomáš Pelech, zdravím ho, jestli mě teď slyší. A 5 let prostě neskákal do vody, měl absolutně talent na skoky do vody, gymnastická postava. Dal si 3 tréninky, pak šel s náma na závody a všechny nás tam porazil. Já jsem si řekl, to je nespravedlivý tohle. Jo, a Tomáš Pelech byl hvězda předtím, potom 5 let, 6 let neskákal, měl nějaký blbý oči, jako hodně dyptrý, a přes to všechno ten kluk začal skákat, začal vyhrávat závody prostě, protože měl obrovský talent. Kdyby mu řekl, Tome, pojď se mnou hrát fotbal, tak nejde. A nebo je k smíchu, tak ho dám do obrany, každého, jako, protože na to neměl dar. Ale protože dělal ty skoky do vody, měl gymnastickou postavu, měl to obrovský dar, tak v tom byl hvězda. Jo? To znamená, stačí prostě si říct, v čem mám dar. Je to tak ve fotbale. Ty si hrál, ty hraješ vlastně... Já hraju hokej víceméně, a florbal a jo. Tak dále. Tak co tě baví tam? Co tě baví tam? Jako sporty. Já už jsem jako malej to hrozně obdivoval, protože už jsem jako, že můj tačka, že ho hrál hokej, ale pak měl úraz, takže hokej hrát jako nemohl, takže to sledoval v televizi a tam začala u mě ta láska k tomuhle hokej, k tomuhle sportu. Já jsem hrál pozemní hokej, hokejbal, florbal, skončil jsem teda u toho hokeje, takže všechny tyhle ty jako sporty s tím společný. A jak mě to bavilo, jak jsem se těšil na trénink, v zimě jsem se těšil na rybník, těšil jsem se, až budu bruslit, až budu dávat góly. Na rybníku jsme vydrželi 5-6 hodin jako dopadnutí. A to, jak mě to bavilo, tak to mi pak dalo nějaké zkušenosti. Proto my, když jsme hráli amatérskou ligu, nikdy jsem jako nehrál nějakou větší ligu, tak se mi tam poměrně jako dařilo, protože mě to bavilo. Těšil jsem se na to, bylo tam jako to srdíčko a věděl jsem to. Zkoušel jsem i jiný sporty a k tomu to prostě nebylo. Cítil jsem to po jednom tréninku, po druhém a nebylo to ono, tak to k tomu prostě nebylo. Jo, takže úplně se podepisuju po to, když člověka něco baví, má to rád, miluje tu činnost, tak ty výsledky jsou prostě
daleko jiný. Je tam prostě výsledek 300% oproti jako menšímu. Tam bych to chtěl rozvinout ještě tak, protože když jsem dřív školil, tak jsem vždycky říkal, najděte si svoji silnou stránku. A jak to poznám, pane Stiskova? Říkám, no, protože vás to jako baví. Protože prostě vás to baví. A teď si pamatuju, do dneška holčina vstala. Pane Stiskal, ale pletete se. Moji kamarádku baví zpívat, ale nedá se poslouchat. A já jsem pochopil, že ta holka má pravdu vlastně. Že to nestačí, aby tě to bavilo. Jo, a pak jsem si říkal, co tady vlastně školím? Ti je to vlastně pravda. Nám hodně lidí, kteří strašně baví zpívat nebo útočit v hokeji nebo ve fotbale a prostě na to nemají. Jo, tak v obraně jsou třeba lepší. Jo. A pak jsem si říkal, aha, tak jak to poznat? Čemu se máš věnovat? Jako jak? A analýza sebe je ještě horší, je těžší než analýza svého kámoši, který ho znáš. To znamená, daleko, už dneska s tebou dělám půl roku, jako každý den, a už dneska bych si trouhl říct, že vím, co je tvoje velmi silná stránka, co je průměrná stránka a co je slabá stránka. Asi bych ti dokázal poradit. A na druhou stranu, jo, tak možná rozeberem tady, když budeš chtít. A na druhou stranu, ale hledat jako v sobě sám ty silné stránky je strašně těžký. Najdeš, jako, co tě baví, to se pozná. Ale kde máš silnou stránku, jak to poznáš? Jako, zkus na tím přemýšlet, jak poznáš, kde máš silnou stránku? Je to za mě tohle hrozně složitý téma, protože já tohle to řeším x let. Já se snažím sebe reflektovat jako nějakou svoji práci, ale vždycky mám to jako dokázané, vždycky mi to zrcadlo nastavili kamarádi, kolegové a ty mi řekli, tohle dělá špatně a já jsem si to vůbec neuvědomil, že to dělám špatně, pak jsem to zkusil a najednou jsem viděl ten výsledek. Jo, takže to okolí, já se řídím tím pravidlem, je to ve spoustě knížek, znáš to, prostě pět lidí v tvém okolí, se kterým asi nejčastěji, tak tě ovlivňuje. Podle toho se pak chováš, podle toho vystupuješ a tohle je za mě jako nejsilnější poučka a z praxe to vidím, že se to prostě děje. Kolem. Což to jo, to je dobrý. To samozřejmě nás ovlivňuje těch nejbližších lidí, s kterými trávíme nejvíc času, tak to je hrozně důležitý. Když budeš trávit s miliardářema, tak brzo budeš miliardář. Přesně to prostě tak, je, přesně jo. Tak. Když budeš v komunitě úspěšných lidí, tak brzo budeš úspěšný makléř. Prostě to tak je. Ale jak hodně lidí za mnou přišlo a říká, já vůbec nevím, kde mám silnou stránku vlastně. Já vůbec nevím. Tak ty otázky zněly, tak jsem se zeptal, co tě baví? První věc, v čem jsi vynikal? Co automaticky jsi dělal činnost a automaticky jsi tom vynikal? Co se ti zdálo jednoduchý a ostatním se zdálo složitý? Nebo další otázka pro sebe. Kolektiv lidí i na škole, proč za tebou chodil? S jakýma dotazama za tebou chodili? Co po tobě chtěli? Oni ten kolektiv to viděl, tu tvoji silnou stránku. Já si jenom pamatuju, že mi řekli, hele, jdi hrát fotbal, jdi hrát do útoku. Prostě, a já jsem netrénoval nikdy, ale protože jsem byl rychlej a měl jsem tak na bránu, tak jsem dal spoustu gaulů v tom útoku. Ale v obraně bych neuměl, brankář bych neuměl, zálohu bych neuměl, protože nemám fyzičku, tak mi vždycky dali dopředu, ale ani nebráň, dej dva goly za zápas. No tak, jak jsem dal dva goly za zápas, nikdy jeden, nikdy žádný taky. Ale věděl jsem, že to je moje disciplína. Kdyby mi dali do brány, no tak to by byl průser. To mi taky občas dali do brány, jo? A to jako před barákem s klukama, když jsme hráli, tak to byl katastrofa potom. Ale když si najdeš tu svoji disciplínu, a já nad tím přemýšlím, protože já věřím nějakou vyšší inteligenci, někdo věří Boha, někdo je ateista, já jsem byl dřív těžký ateista a dneska, čím jsem starší, věřím nějakou vyšší inteligenci. A teď si říkám, že tam nějaký, nebo ne, já to nechci říkat Bůh, to je zprofanovaný, ale nějaká vyšší inteligence tam sedí a takhle na nás kouká. A říká, tobě jsem dal tenhle dar, tobě jsem dal tenhle dar, tobě jsem dal tenhle dar. Kdy už kurňa pochopíte, že se potřebujete? Jo? Všichni máme ambici dělat všechno, jo? Aby jsme ušetřili peníze. Nebo prostě škola nás tak vychovala, ze všeho je prostě samý jedničky a potom si myslíme, že to tak funguje i v práci. A já si myslím, že právě naopak tohle funguje tak, že si musí vybrat nejpodstatnější disciplínu, kterou je potřeba dělat na plný pecky a disciplína, která tě ještě navíc baví a být součástí nějakého soukolí a tam být co největší přidanou hodnotu toho soukolí a snažit se, aby v tom soukolí byl co nejlepší tým. A pak to může fungovat ať v realitách, nebo na fotbale, na hokeji. Já jsem úplně souhlasím, já jsem koukal třeba ve Švédsku, tam je školní systém nastavený tak, že ty děti mají vlastně, řekněme, na prvním stupni, nevím, jak to tam je rozdělený na ty leta, ale mají nastavených třeba 10 sportů, 10 koníčků a co rok, tak se formuje vlastně, co ty lidi chtějí dělat, ty děti, co chtějí dělat. A vlastně, když jdou na tu střední, tak už přesně mají nastaveno, co je baví, v čem jsou šikovní, v čem vynikají, kde jsou jejich slabé stránky. A oni jsou nastavení tak, že se zaměřují na ty silnější stránky, aby opravdu nastoupili do toho
toho zaměstnání, co jim půjde, v čem budou dobrý, aby dělali ten koníček a tak dále. Mm. Jo, že tenhle školní systém se mi tam hrozně líbí. Já když to srovnám se svojí školou, kdy mě tlačili do matematiky, která mi prostě vůbec nešla. Mm. A já jsem na to hrozně trpěl. Místo, abych se věnoval těm předmětům, který mě poměrně bavili a chtěl jsem se v nich zdokonalovat jako na perfekcionalismus absolutní, aby to bylo skvělý. Ale místo toho jsem ve všem měl být aspoň průměrný, abych tak nějak prošel, ale to je zase věc, která se formuje pak i po té škole. Mm. Já říkám, že vlastně až po maturitě začala škola života, ta dala jako nejvíc. No. No už v zahraničí už to tak prostě je, jako někde, třeba můj kamarád... Někde to je v jako... V Kanadě dal prostě dceru do školy a tam první bylo, že bylo analýza slabých a silných stránek a analýza toho, co ta dcera chce a nechce dělat. A podle jí tom dali do kroužku, dali do předmětu, to se mi hrozně líbilo. A říkám, že je to vlastně tak jednoduchý. To je bomba, no. Zanalizuju si člověka, zjistím, na co má silný stránky, na co má slabý, co vlastně chce dělat, co jí baví a tak dále. A potom prostě pracuji s tím člověkem jako individuálně, vím, že to je drahý, ale na druhou stranu potom nemusí člověk motivovat a nadávat na toho člověka, aby se prostě učil. Pokud se učíš něco, co tě baví, tak toho člověka musíš brzdit, nemůžu nadávat, jo. Ale teď řeknu jeden příklad, to má ze školy, protože já mám extrémní dar a extrémní slabou stránku. Extrémní dar, že matfiz, jakákoliv matematická fyzikální olympiáda jsem krajsky vyhrával a ani jsem si nepamatoval ten vzoreček, prostě jsem to nějak vydedukoval. Vrátil jsem se do třídy a paní učitelka mi řekla, tak to tady spočítej, podle jakého vzorce, říkám, já nevím, jako já ty vzorce neznám. A ona mi nevěřila, tak jsem myslel, že jsem podvodník. Ale to logické myšlení. Ale na druhou stranu, od první třídy, ta slabá stránka, mě moje mamka učila, protože v pátek mě zkoušeli z nějaký básničky, tři sloky. Od pondělí jsme se to učili. Tam je řezala máma, ale já doufám, že to někde slyší, jako nevidí. Tam je fakt pohlavkovala, že to není možný. Co z tebe, Honzíku, bude? Ty se to nenaučíš. Já jsem se učil tři sloky do pátku a v pátek jsem přines ve druhé třídě trojku, tyjo. Říkaj, ježišmarja, co z tebe bude, tyjo. Normálně, já jsem měl, a když tohle mi máma řekla, tak jsem tomu začala věřit. Říkám, co ze mě bude? Ty mě nikde chtít nebude, já jsem měl jako dítě mindrák. Jako. Mm. Protože ta matfy se mi zdála všechno jednoduché, to bylo prostě jako opravdu jako primitivní, ale tohle jsem nechápal. Proto i dneska prostě ten dar mám nějaký a nedar mám taky. To znamená, když se mám učit anglicky, tak já se učím půl hodiny denně angličtinu. Jasně. Asi 10 let. Myslíš, že se někde jako domluvím? Jako taky to jako základní věci, jo. A když někdo rozvitý věci, tak já se prostě nedomluvím. Už jsem to mockrát, jsem si řekl, že už se to učit nebudu, protože já to nemám. Jo? Naše kolegyně Tamara Vagrasová, kterou zdravím, Honzo, vykašli se na to, Johnny. No to prostě nemáš. Vykašli se na to, Johnny. Jo. Ale je potřeba si přiznat to, že prostě nemusíme být výjimeční v 20 disciplínách, stačí, když si najdeme jednu a budeme pro tu společnost prostě jako důležitý a drahý potom. Pak může být drahý. Takže tohle určitě funguje. Takže mi pomohli, když se vrátím zpátky do toho podnikání, jsem si našel tu disciplínu a vlastně tu jsem se řídil. A vlastně i právní věci, odbornost jsem hodně delegoval v těch realitách a soustředil jsem se na marketing, na obchod. To jsou věci, které mě fungují a baví mě. A vlastně pak jsem měl dobrý tým lidí vždycky, který prostě byli jako odborníci na reality, jako lepší než já. Na cenotvorbu a tak dále třeba, jo? Mně se hrozně líbí tohleto povídání jako na téma hledání sama sebe, protože to je otázka, kterou si klade jako každej. Někdo se najde dřív, někdo později, někdo nikdy, ale je jako za mě hrozně důležité o tomhle prostě přemýšlet, protože čím dřív na to člověk přijde, tak tím vlastně dosáhne nějaký spokojenosti, štěstí v životě a tak podobně. Já jsem to měl jako, že třeba do 24 let jsem se nějakým způsobem hledal a od 25 můžu říct, že jsem spokojený a šťastný, kde vím, co chci, za čím jdu, jaký mám slabý, silný stránky, na co se chci soustředit, na co se nechci soustředit. Jo? Ale tohle je věc, kterou jako ne každý má úplně vyřešený a jako každý může děkovat, když se dostane k této odpovědi. A není to sranda. Dokonce jsem zjistil, že nemáme jenom jednu silnou stránku, ale že máme třeba dvě nebo tři. Že ten vesmír to zařídil tak, že jednu silnou stránku máš třeba na koníčky, tím moc nevyděláš. Koníčkama jako málo, kdy vyděláš, jako ve zpěvu si moc nevyděláš. Pokud nepatříš mezi top 10 zpěváků v republice, no tak, jako tam si nevyděláš peníze. Jo? A to byl jeden z důvodů, proč jsem začal dělat i reality. Ale, takže máš, no a potom ti dá silnou stránku i do té pracovní části. Takže většina z nás má třeba 2 až 3 velmi silné stránky, ale ty lidi o nich neví. Třeba jenom trpělivost, já nejsem trpělivý. A když je někdo trpělivý a vydrží u té práce, to je strašně silná stránka. Nebo když je někdo diplomat, on nemusí být obchodník,
ale je diplomat. Jo. Prostě to je těžce empatický člověk a ta diplomacie se nedá jen tak naučit, ta se dá rozvíjet. Jo. A pak jsou lidi, kteří nemají až tak tu empatii a prostě pak nemůžou být empatičtí ostatní, protože když nevycítíš v situaci, jak se máš chovat, nemáš tu empatii, no tak těžko můžeš reagovat jako přirozeně. Jo. Takže každý z nás má jako dál. V našem týmu, když se byl, tak u každého vidím, jako jednu až tři velmi silné stránky. Jo. A vůbec nevím, jestli si to uvědomujete. Jako, no, že prostě... Já jsem to jako chtěl říct, že to jako vnímám jako z firmy. Jo. Prostě tady je hrozně důležitá delegace těch věcí, co mi nejdou, ano. Těm lidem, kteří v tom vynikají. A ta práce týmu vlastně ve finále, ten výsledek podá naprosto jako úžasný vždycky. Takže tohle, o čem mluvíš, to je jako za to se podepisuju 100%. To je manažerská role. Poskládaný nejlepší tým. Kdy jsme vyhráli Nagano? No, když jsme měli nejlepší tým a měli jsme nejlepší trenéry. A vyhráli jsme prostě Nagano. To bylo i o tom trenérovi, nebo hlavně, protože poskládal nejlepší tým. No, jasně. A ten manažer dokáže prostě podnítit ty lidi, prostě, aby tam prostě nechali všechno na tom říši. Říká, že v tom hokeji to není jenom jako, když se tam sejdou hvězdy na tom ledě, vlastně. Ale je to hodně o tom trenérovi, jak ty hvězdy poskládá, co jim řekne a tak podobně, že ten trenér to je jako velmi důležitá část toho týmu, hodně lidí základ, to opomíná. To je základ. A to velký základ, je to velký základ. Když se dokáže motivovat nebo demotivovat ty lidi, jako kdo tam umře na tom hřišti, když je skvěle motivovaný? Jako když jsi demotivovaný, na tebe řve trenér, tak si tam jdeš protrpět a řekneš, že by byl konec. Jako. No, tak jaký jsi výsledek potom, jako jo. Jako tak si neužíváš tu hru, jo. Takže si myslím, že tohle sice o tom jako dost často v podcastech mluvím, ale je potřeba to šířit, protože určitě to lidem jako pomůže. Je to věčný téma. Je to věčný téma a je dobrý ho slyšet ze všech různých kanálů, protože každý zase vnímá někoho jinak, každý to pochopí takhle tu definici, každý si to vezme v nějaký čas svého života. Já jsem zase začal tyhle ty věci vnímat třeba okolo toho 23. roku. Jsem začal číst, řekněme, nějaký motivační knížky v uvozovkách, začal jsem poslouchat tyhle ty lidi a to mi nejvíc jako do života dalo. Ale byl ten čas správný. Kdyby mi v 18 někdo řekl, hele, dělej tohle, vůbec. Mám své věci, neřeším a tak dále. No, takže taky záleží na tom, jaký životní fázi se člověk nachází. Aby jsme se dostali k realice, což je pro mě jako nejdůležitější téma, nejvíc mě to zajímá, tak jenom začnu ostrou otázkou. Za 32 let, co máš realitku RK Stejskal, kolik jsi zrealizoval obchodů? Transakcí obchodů, ať už jsou to realizované prodeje, nájmy. A tak já myslím, že to bude tak od 8 do 11 tisíc transakcí. To hodně. Hodně. Já ne, teda, jako my naši makléři. Myslím teda, samozřejmě za firmu. Jo. Já to mám jako hodně málo promile, řekněme. Hospodsky řečeno. Jo, hospodsky řečeno. No, takže asi to je hodně. To je šílený číslo. To je šílený číslo. Velká zkušenost. Jo. Ty bláho. Tak jako tam jde o to, že prostě, když hrozně těžký jako najít a vychovat toho makléře, najít tu jeho disciplínu. A pak se ti taky někdy stane, že když se to naučí ten člověk, že ti řekne papa, odcházím, naschledanou, dobře, no, tak jo, takže pak si akorát si musíš prostě tu energii příště rozmyslet, jestli chceš věnovat tomuhle, anebo něčemu jinému. Takže Pojďme k těm začátkům v těch realitách, protože to já hrozně rád poslouchám, že já jsem nastoupil už do té nové generace v tomhletom podnikání, ale jak to bylo třeba v těch 90. kdy jste začínali, založil jsi z realitku, řekl jsi, půjdu podnikat do realit. Co jste dělali? Věděli jste, jak na to? Kde jste sbírali informace? Jak to vlastně začalo? Ale nikde nebyly informace, nebyl internet, nebyly knížky. A já jsem vlastně zjistil, protože jsem dělal, když jsem pořádal kulturní akce. A viděl jsem to docela dost peněz na tu dobu, protože průměrný plat byl 1600 korun nebo takhle něco. Já jsem vydělával 10 000 už měsíčně. A pochopil jsem jednu věc, jo, protože za komunistů vlastně do roku 89 nikdo nepřemýšlel jako investorsky, že něco musíš dát a pak něco můžeš vydělat. A já už v 90. letech, jako v roce, jsem si řekl, mám kapelu, chci, aby nás přišli lidi, jak jsem dělal obrovskou reklamu. A přišlo třeba na naší kapelu, já nevím, 600 lidí. Každý dal 20 korun v té době a vybrali se 12 000 a zaplatili jsme kulturách, zaplatili. A vlastně už jsem tenkrát vydělal, já jsem to tenkrát rozpouštěl mezi kluky, mezi muzikanty, mezi pořadatelé. Ale pak jsem si řekl, že tím můžu vlastně živit v roce 90. A začal jsem pořádat takzvané jako diskorokový noci. To znamená, zase si řekl, který stál 1000 korun nebo 500 nebo hrozně málo.
A udělal jsem velkou reklamu a přišlo mi tam strašně lidí. A třeba v Dubni mi přišlo nevím, 800 lidí. Jo. Každý dal 20. Jo. Tak prostě to bylo 16 000 korun. Zaplatil si kultura 2000 nebo 1500. Zaplatil si pořadatel, zaplatil si ochranný svaz autorský. Asi bylo mi desítka třeba. Jo. A na tu dobu, viď? No. Někdy mi zbylo 5, jako 10 to bylo v extrémním případě. Ale bylo mi třeba 5000 za jednu akci. Říkám, no tak těch akcí můžu dělat víc. Tak jsem začal dělat akci. Třeba oni v Nových Hradech, v Ledenicích, v Dubném to bylo tak nějak pravidelně, nebo třeba oni to bylo taky potom pravidelně. A začal jsem ty diskotéky mít pravidelný. A pak přišli z Jokové a zjistili, kolik vydělávám peněz. Řekli, ne, my chcem třikrát víc chlapečku. A říkám, no tak jo, no, tak jako dobře, daří se, pořadatelé taky přišli, že chcou víc. Tak jsem řekl, dobře, tak vám dám víc peněz, tak jsem dal víc peněz. Na druhou stranu potom, když se třeba někdy nevidělo, přišlo málo lidí, tak ty kluci přišli a byli fajn a řekli, hele, vydělal si málo, tak my nic nechcem, nebo dej nám tady 200 třeba. No, tak to bylo vlastně fajn od nich, že byli féroví, takže vlastně to bylo dobrý. A začal jsem dělat pořádat diskotéky. A pak jsem si řekl, tak jako bylo, ta to hudba... spojený, bylo to spojený s tvojí muzikou, co si tehdy dělal? Dělal jsem muziku a k tomu jsem, jako, dělal jsem muziku a tam si moc nevyděláš, tam to stojí spoustu peněz a pokud jsme někde hráli, jak jsem to rozdělil mezi muzikanty. Jasně, jo, tak jsem prostě nechtěl vydělávat na muzikantech. Ale jsem si řekl, kde to vydělám, jak jsem začal dižokeje. Pak jsem si to dižokeje začal dělat i sám, protože jsem si řekl, Lidžok už se 1500, ten už je 2000, já jsem řekl, muzika mě baví, tak to tam odpušťám pěkně. No a vlastně to bylo hrozně fajn, protože jsem začal dělat Lidžok a fakt jsem vydělával tenkrát krásný peníze a protože jsem se i nudil, protože ty akce byly v pátek, tak jsem začal dělat i třeba burzy. Což bylo docela zajímavý. Já jsem si pronajmul kulturní dům na sídlišti Vltava třeba a tam vybíráš od těch lidí, co inzerují na těch stolech, i od těch návštěvníků, jo? Tak i když ti přišlo málo lidí třeba někdy, tak si furt vydělal. No a mě to bavilo, protože jsem neměl nad sebou šéfa od roku 90, už jsem si vlastně podnikal sám, ale tam jsem zjistil, jak ta reklama má obrovský efekt. Uděláš malou reklamu, přijde ti málo lidí, uděláš velkou reklamu, přijde ti hodně lidí a vyděláš. Tak jsem nad tím přemýšlel, jsem říkal, tak na tu dobu jsem vydělával pěkný peníze. A já jsem si řekl, ta reklama má obrovský vliv a obrovský zásah, obrovský efekt a pokud se dělá chytře ta reklama, tak vyděláš spoustu peněz. A začal jsem přemýšlet, v jakém oboru tenhle pákový efekt, to jsem si potom přečet, že to je pákový efekt, já jsem to nevěděl, tak kde využiju ten marketing, já jsem ani nevěděl, co znamená slovo marketing v té době, protože za komunistů se to naučilo, že jo, to znali reklama, ale to bylo všechno. Tak jako, kde to využiju? A napadly mě auta a nemovitosti. No a tenkrát jsem to už vyprávěl v nějakých podcastech. Jsem si říkal, zkusím to prostě s bytem. Jo, v roce 91. A udělal jsem velkou reklamu, protože nebyl internet, tak jsem dal do Českých listů. Jo, tak jsem dal, koupím byt v Českých Budějovicích a dal jsem ho třeba 20krát za sebou. No, stálo to 500 nebo kolik tenkrát v té době, jako dost peněz, ale dobrý. Ozvalo se mi asi 50 bytů na prodej. A tak jsem si myslel ty ceny. To jsem měl telefon, ještě jsem byl u rodičů, to byl ten telefon takový ten, víš, jakový ten linkový. Pevná linka. Pevná linka. Jasný, jasný. Takže když jsi nebyl doma, tak jsi si nemohl vzít ten telefon, jasný, jako, rozumíš? Ne. Tak ti utíkali inzeráty, já jsem řekl, no tak teď 3 dny pro inzeráty, nebo 10 dní, nebo jak dlouho, protože jsem byl asi 10 dní za sebou. Tak jsem občas šel ven, nebo někam musíš, jako, ale tak jsem to nějak sbíral a nazbíral jsem desítky inzerátů. No a pak jsem tam zjistil, že tam je jeden inzerát, 3+1 v Bendovce tady, Budějcích. A chtěli za ně jenom 150 tisíc, protože tam bylo všechno přes 200. Říkám, to je dobrý. Tak jsem se s paní domluvil. Říkám, paní, jako já jsem byl mladý kluk, mě bylo 22, 23 nebo tak nějak, jo. Jsem ani nevěděl, co je realitka, co znamená slovo realitní kancelář. Jsme prostě nevěděli. A já jsem chtěl využít toho pákového efektu té reklamy. Říkám, paní, vy chcete 150, když vám ho prodám, dávám třeba půlku ze zisku, nebo jak se domluvíme. A paní, dejte mi 150, co si vyděláte, to je na vás. A říkám, no tak to je super. Tak děkuju. A to jsem neměl ani kancelář. To jsem se s ní někde potkal před krámem, prostě před obchodákem, jo. Prostě kluk v tričku, jo. A ona říká, mě to jedno, dejte mi 150 tisíc a zbytek vám dám, jako to si vyděláte vy. A já jsem řekl, no tak dobrý. Tak jsem dal 3+1 bendy a nejvyšší nabídce. Jo, a dal jsem 10x5 za sebou, ten inzerát. Mě volalo strašně lidí. Já jsem sehnal kupce za 200 tisíc. Tak jsem šel za to paní říkal. Kolik tě třeba zavolalo lidí tady na ten inzerát? Desítky. Jo.
Ale on všichni za komunistů všichni šetřili a v roce 89, 90, první rok po revoluci, vlastně nikdo nevěděl, že má investovat a nikdo nechtěl investovat do reklamy. Hmm. To byla moje výhoda. Já jsem prostě když jsem udělal peníze, tak jsem to dal do reklamy. Pak jsem si přečet Forda v 93. něco takového, myslím, bohatstvím tam o něm psali. A říkám, dělám to dobře. Půlka zisku do reklamy, jo? A vždycky jsem se toho držel. On je velký příklad, jako té reklamy. Velký příklad. No a paní, představte se, to prodala za 200 tisíc a paní mi dala 50 tisíc v té době. Hmm. Tak já jsem si řekl, tak to je vrchol, to není možný. Asi to funguje. A chtěl jsem se o těch 50 tisíc s tou paní rozdělit ještě. A říkám, já jsem to viděl na vašem bytě. Já vám dám půlku. Ne, to jste si viděl, Ty sa, jo, fakt jsem narazil na extrémně hodného, seriózního člověka. A mě to bylo úplně blbý, si brát 50 tisíc a jsem řekl, no já se stydím, prostě já to nezasloužím. A říkám, já jsem to takhle řekl, takhle to bude. A tohle to byl jako tvůj první obchod v realitách zrealizovaný. Jo, to byl můj první obchod v realitách. Co jsem za 50 tisíc, jsem pozval kamarády na Bolsy, protože tenkrát Bols byl hrozně drahý, nejdražší pití na světě. Aha. A my jsme to viděli jenom v těch filmech. jsem měl docela dost peněz, ale řekl, Bols jsem si nikdy, a říkám, to jsem si nekoupil. tak furt četříš nějak. A nejenom jsem pozval 10 kámošů na Bols. A Bols a jeden druhý. 50 tisíc bylo hned pryč, samozřejmě, protože to jsou raketu. Jasný. No ale tak nějak jsem si říkal, no tak v realitách to funguje, dobrý. A vlastně já to postavil na té reklamě. No a protože můj otec je právník, a já jsem mu řekl, že chci dělat reality, on prý díky bohu, že přestane dělat to disjockeye a začne dělat něco pořádného. No tak mezi tím jsem se chytil v rádio jako moderátor, takže z toho disjockeye je to kousíček do rádia a tam je naučili mluvit. Nebo nevím, jestli mě to naučili, ale učili mě tam mluvit. A do dneška jsem za to vděčný, protože mě tam učili tu retoriku. A já jsem si myslel, jako když že mluvím dobře. A paní si mě vzala strašně. Jak dlouho jsi dělal v rádiu? Dva roky třeba, dva a půl. Ale fakt každý týden jsem chodil na retoriku a není to sranda. Jako jsem za to vděčný, je to disciplína. A vlastně paralelně v rádiu jsem byl do roku 94 a už jsem zakládal tu realitku, ale vlastně jsem vůbec nevěděl. Já jsem chtěl využít tu reklamu, odborno jsem neznal. A vlastně jsem se všechno učil pokus omyl. Naštěstí teďka mi vysvětlil hodně věcí právních, takže díky bohu za to. A pak jsem tam vzal jako kluka, který mě tam okrát první půl roku dal prodávající kupující dohromady, takhle si zkásnul provizi, mi nic nedal. Říkám, aha, tudy se to nevede. Tak jsem přemluvil svý rodiče, stáhl jsem je do realitky a vlastně jsem se staral o marketing a o obchod, to, co umím, a stáhl jsem hodně klientů, jak prodávajících, tak kupujících, a jim jsem řekl, dejte to dohromady a taky ty to převeď. A takhle to fungovalo třeba 8 let. Jo? A vlastně takhle postupně jsme se učili. V 97. byla první krize, to jsme si říkali, zkrachujeme, to už jsme nevěděli, protože... Jestli to dobře chápu, takže to opravdu bylo pokus omyl, že vy jste se učili jako za pochodu, tudíž tam bylo spoustu chyb, na kterých jste se něco naučili a tak podobně. A tohle vlastně formovalo ty základy pak té reality, která byla lepší a lepší rok co rok. Jo. Ta klíčová věc a příčina toho byla moje matematika a nápad s tím marketingem. Že jsem řekl, že udělám velkou reklamu, naberu nemovitosti, pak udělám velkou reklamu, prodám nemovitosti. A nebál jsem se utratit 10-15 tisíc, což mý rodiče v té době, Ježíši Kriste, to je takhle utratit všechno, co jsme tady viděli. Říkám, jo, všechno utratíme. Bydlel jsem v bytě prostě, chtěl jsem si postavit barák, ale já jsem si řekl, 10 let nebudem stavit barák, protože všechno budu rvát zpátky do značky, do toho podnikání a do těch náběrů. Tak jsem tu reklamu fakt takhle dělal a vlastně bylo hodně prodávajících, hodně kupujících a vlastně pak jsem jenom řekl, hele, tak je to dávejte dohromady. Jsme to měli v sešitě tenkrát, nebyly ani počítače, přátelé. Tak to bylo sešit, tak byly prodávající, tak byly A4 kupující, něco jsme nabrali, tak jsme se podívali, kdo tady je napsaný, tomu jsme zavolali, pokud měl telefon taky, jo. A vlastně, no, pak vznikly maily, první počítače, internet 97, tak už jsem díky Ivošovi Bráchovi vlastně jsem už nějaký softwary tam řešil a nějaký párování, protože má potřebuješ nějakou poptávku spárovat s nabídkou. Takže vlastně na koleně se to takhle dělalo. Ale to, ten turbodiesel bylo ten marketing. To, že jsme prostě fakt jako... No, tak to bylo takové začátky. Takže jsem vděčný opravdu mým rodičům a bráchovi za to, že mi pomohli, protože já jsem potřeboval k sobě někoho, kdo tam bude sedět a kdo prostě bude seriózně dávat prodávající kupující dohromady. Mně se už hodně jako
se mi líbí ta myšlenka toho investování do té reklamy už jako v té době, že jsi vlastně měl koule na to, do tohohle toho jít, že se znebál a že jsi jako věděl, že to bude mít nějaký ty výsledky. Protože chápu, že v té době jako to bylo takový, že lidi jako měli trošku strach, to podnikání ještě nebylo tak běžný. Teď v téhle době je marketing, má to jasný nějaký mantinely, jak to funguje a tak dále. Každý o tom ví, marketéru je tady spoustu, že to je jako běžná věc investovat do práce, ale v té době si myslím, že tohle byla jako velká věc, velký jako rozhodnutí a fungovalo to. Přesně tak, tak můžeš dělat jakoukoliv firmu. Vlastně cokoliv, když se to realitní kancelář, to úplně jenom. Pokud dokážeš dělat skvělý marketing a dokážeš sehnat zákazníky, můžeš mít autobazar, můžeš mít prodejnu aut nových, vlastně cokoliv. Pokud dokážeš udělat skvělý marketing a uděláš tu firmu populární, aby ji lidi znali, a pak vymyslíš prostě konkurenční výhodu, proč za tebou taky musí dojít. Protože to nestačí udělat prostě známost RKSTčka. To prostě nestačí. Nebo stačilo to v 90. Jo? Protože když si byl značka RKSTčka, nebo něco, tak tady bylo RO jenom, který byl ještě známější než my. Opravdu. A tam jsem vzlížel k těm lidem hodně. A paradoxně dneska je pro mě velká čest, že můj kolega Jirka Rozelfelder, který byl spolumajitel té realitní kanceláře, takže dneska pracuje s náma v RKSTčka, ale je to velký borec, velký odborník na reality a vlastně velký kamarád můj a je to velký parťák. Takže tenkrát to RO bylo všude vidět taky a stálo to strašný peníze, jako ta reklama. Jo. Ale pokud jako v součtu stálo třeba 20 milionů korun, jenom ta reklama. Jo. To znamená, ona generuje zakázky jenom proto, že tady prostě 30 let je a vždycky jsme se snažili, aby jsme byli prostě slušní k lidem, aby jsme byli dobrou pověst, aby tam nebyl jediný ani malinkatý podvůdek. Samozřejmě nějaký jako nepříjemný, tak taky jsme udělali nějaké blbosti, nebo jsme nedělali všechno na 100%, ale je potřeba se v tu chvíli omluvit, vrátit prostě peníze, vrátit provizi a chovat se prostě seriózně a slušně k těm lidem, protože ta pověst je jenom jedna. Jo. Tak říkáme s kolegou Holt, je to práce s lidma, vždycky se úplně zavděčíš a každý je z jiného těsta, takže ten přístup jako s lidma je třeba to řešit vždycky. No. Můžeš mít jakoukoliv firmu, vlastně ty české reality jsme postavili na tom, že brácha je takhle šikovnej a já jsem udělal obrovskou reklamu na české reality. Vzal jsem peníze, které jsme udělali v RKSTčka a udělali jsme obrovskou reklamu, bylo všude i o české reality.cz. A díky tomu jsme stáhli prostě tu návštěvnost a brácha vlastně se učil ten online marketing, takže to stáhl z toho Google, z toho Seznamu, tenkrát byl Seznam silnej, tak stáhnul ty návštěvníky. A díky tomu, že jsme měli návštěvníky, tak byl tlak firem, realitní kanceláři, aby tam mohli inzerovat. Takže to bylo ruku v ruce. Když tam dostaneš klienty, můžeš mít, teď si můžeme říct, tak koupíme nějaký stavebniny online. To je úplně jedno. Ale musíš mít připravenou perfektní marketingovou strategii, jak získat ty zákazníky pro ten produkt nebo pro tu firmu a zároveň najít ten jeden jediný důvod, proč by ty lidi za to měli přijít. To jsem rozmluvil před chvilkou, ale nedokončil, což je velmi důležitá myšlenka. Takže na prvním místě musí tě lidi znát, jako aby věděli, že tady existujeme. Protože si pamatuje maximálně 3 firmy z oboru. Maximálně si pamatuješ 3 realitky, 3 prodejce kobercářů, 3 tamhle něco. Jo, taká poučka, že si pamatuješ 3 nebo 4, maximálně 3, je potřeba tam být. A pak musíš mít ten konkurenční výhodu nějakou, kterou nikdo nemá. To znamená, to je ten důvod, proč ty lidi by za tebou měli přijít. Nejenom to, že tě znají, ale taky ten důvod, proč. Jo? A tohle žádná firma moc neřeší. Což je velká chyba. Strategická. Přemýšlel si takhle už v té době, řekněme od toho roku 92 do toho roku 2000, kde jste, bylo vás pár těch realitek, kde jste se vy začínali dostávat do popředí právě díky tomu marketingu, který ty ostatní realitky nedělali tolik vy víc. Jo, jo. Hele, od roku 93 jsem tu větu věděl, protože bez té věty to nemá smysl vůbec fungovat. Jo. Musíte lidi znát a pak ta věta zněla na svůj provizi si vyděláme sami. Jinými slovy, provizi si přidáváme nad cenu vaší. To znamená, tu provizi neplatíte. A platí to do dneška. To znamená, i dneska si myslím, že ta síla té naší služby by měla být tak velká, že si na tu svoji provizi bychom si měli vydělat sami, že by nás ten prodávající neměl platit. Jo? A potom za náma bude chodit spousta prodávajících. Jo? My investujeme do reklamy, do každé nemovitosti desítky tisíc korun do marketingu. A proto, a to je jeden z důvodů, proč taky tu nemovitost prodáme dráž, o 5 až 10% dráž a na svůj provizi si vyděláme sami. A proto taky ty prodávající nám volají, říká, chceme před vás prodat nemovitost, protože nikdo nechce platit provizi. Já bych taky nechtěl platit provizi makléřovi, který prostě mi to takhle dá na mobil fotku, dá to na český reality, kde to je zaradno, to si můžu dělat sám. Ta přidaná hodnota toho makléře tam není a ty prodávající jsou právě naštvaný.
A nechtějí to dávat do reality, akorát, že hážou všechny do jednoho koše, což je chyba. Je to zase jako pro mě opět jako logický, protože čím víc dám třeba peněz do toho marketingu, čím víc připravím tu nemovitost k prodeji, můžu si dovolit to prodávat za dražší cenu a hlavně to dostanu k více lidem, protože si zaplatím víc těch kanálů, víc médií a tak podobně. Nemovitost se nedostane k 1000 lidem, ale k 5000. A díky tomu je větší šance, že se to prodá za ty peníze a dostáváme se k tomu, že na provizi si můžeme vydělat sami. Jo? Tak. Takže tohle to už uvědomění v té době, to je jako extrémní jako věc za mě. Tam zjistíš to úzký hrdlo, jo? Lidi tě znají a pak zjistíš, a proč mi vlastně nezavolají, že chcou něco prodat? Protože nechtějí platit provizi. To stačí, to logická dedukce. Tak si říkám, jak to udělat tak, aby nám neplatili provizi? No jednoduše, my si na ní musíme vydělat sami. A když se na ní vyděláme sami a odpropagujeme to těm lidem, tak vlastně tam není žádný protivítr. Tam není to úzký hrdlo v tu chvíli. A v tu chvíli není jediný důvod, proč by tě neměli zavolat, aby si jim neprodala její nemovitost. Leda, že jim budeme nesympatičtí, což se taky může stát, protože každému se nezalíbíme. Nikdy v životě. Pokud má někdo ambici se zalíbit všem 100%, tak většinou se nezalíbí nikomu a je nějaký šedi toho středu, která prostě vůbec nefunguje a nemá prostě vůbec jako... není zisková třeba, jo? Protože když někdo všedí ve středu, tak někde ve středních firmách, tak není zisková, není efektivní, není vidět, tak dále. Když se zeptám, kdy přišla taková ta doba té realitní kanceláře, ten prime time, kdy to prostě bylo nejlepší, kdy to vybouchlo, kdy se realitka upevnila, fungovala, měli jste fungující tým, měli jste systémy, měli jste právníky, všechno už fungovalo, měli jste rozběhlou, našláplou reklamu, měli jste klienty a měli jste nejvíc jako obchodů k realizaci, nejvíc práce takhle. Že té práce bylo, že jste to ani nestíhali, když bych to takhle řekl. V roce 99-2000 odešli mý rodiče prostě do důchodu a já jsem mohl daleko víc investovat peněz, protože mi rodiče drželi tu pokladnu a já jsem se najednou urval. Jo, to znamená, jsem řekl, tak a my jsme byli v Domě techniky tenkrát, prostě periferie Budějovic, dneska už to není periferie. Já jsem řekl, chci být na náměstí někde, chci mít právníka na patře. Otec byl jako se mnou, jako samozřejmě v kanceláři, ale měl ještě jinou práci. Jo, takže to nebylo úplně jednoduché, dělal si tři práce. Teď mi bylo i líto, že prostě jakoby zatěžuju tou realitku, protože on se nezastavil. To prostě měl fakt dělat 16 hodin denně a viděl jsem, jak i zdraví, jako to není to prostě zdraví. Tak jsem řekl, tatí ne, děkuji, že jsi mi pomohl, ale pojďme to řešit nějak jinak. Tak jsem chtěl jít na náměstí, chtěl jsem tam mít právníka na patře, vyloženě specialistu. Chtěl jsem mít hypotekáře na patře a chtěl jsem být prostě, chtěl jsem daleko vyzát do reklamy. A to se mi povedlo během 2 let se tam dostat prostě. A pak jsme byli asi 10 let u Karla IV. U náměstí, no nebylo přímo náměstí. Ale vlastně a tam jsme měli asi bych řekl jako nejsilnější tým. Protože já tam rozdělil jsem ty disciplíny. Ty budeš nabídat nemovitosti, ty budeš prohlídkovat, ty děláš marketing se mnou, ty děláš převody nemovitostí. A každý na tu disciplínu byl jako skvělý. A na tím byl ještě šéf projektu, protože když jsem byl nadovolený, tak ten šéf projektu zaskakoval za ty disciplíny a bylo to super. A my jsme tenkrát nabídali asi 40 nebo 80 měsíčně nebo 50. Jsem měl obrovskou reklamu a byly fronty lidí na chodbě, čekali třeba i hodinu, než se dostali na řadu. To je masakr. To je masakr. A vlastně tenkrát jsme to vymysleli i dobře v tom, že my jsme chtěli, aby ty lidi chodili do kanceláře. Nejenom ty prodávající, ale i ty kupující. Protože jsme jim pustili na video ty nemovitosti. Sice to byl takový amatérský videa, ale když někdo přišel, já chci rodinný domek v Českých Budějovicích, tak se posaďte. Tady máte katalog, v tom katalogu bylo třeba 100 rodinných domků a teď si vybral 4 třeba a vybral si třeba rodinný domek v Budějovicích tenkrát za 4 miliony třeba nebo za 3,5 a tam bylo číslo 25 a my jsme měli takový ty kazety, videokazety, víš, jak to bylo? A tam bylo třeba číslo 25 je 16 minut 8 sekund, jo? A teď si musel čekat takhle, asi 2 minuty, než se to přetočilo. Tak se to přetočilo a vlastně se pustilo ta videoprohlídka a ty lidi se podívali na tu chalupu takhle a řekli, no tak to my úplně nechceme a pustili jsme jim zase jinou nemovitost. A vlastně byla fronta lidí venku čekala, jo? Ale my jsme tak ušetřili spoustu času prodávajícím našim, že jsme nejezdili po jižní Čechách. Pražáci jezdili, my nechceme jezdit po jižních Čechách, tak jsme jim to takhle pustili během hodiny a pak jsme se rozjeli s prohlídkářem na ty nemovitosti, které si vybrali
A vlastně už jsme měli taky ty, už od 96. 7. roku jsme měli video prohlídky. A to byly takový ty kamery. No na to jsem se chtěl zeptat, vy jste jako patřili mezi první lidi, co jako začali tady v těch realitách dělat video prohlídky, nebo jsi to někdy jako se inspiroval, nebo prostě jste si řekli, hele, vemu kameru, ať to zdokumentujeme, protože nemáme čas, potřebujeme ty lidi posadit do toho gauče, aby se tam na všechno podívali a teprve pak jeli na tu prohlídku. V rámci úspory času mě to napadlo, nevím, jestli mě nebo někoho z realitky, hele, ne, tak pojďme pozvat ty lidi do realitky, pojďme to natočit, ať nejezdíme po jižní Čechách, protože jsme fakt měli třeba 10 prohlídek denně. Jo. A jak ty video prohlídky vypadaly? Já jsem viděl CDčko, tak jenom abys to jako popsal zhruba, jak to vypadalo. No tak byl to 96. rok, 7. Já teď nevím, jestli možná 5. já teď nevím přesně, ale vím, že prostě nebyl moc čas, protože my jsme měli 3 náběry denně. Ty náběry jste opravdu přišel, ty lidi nás chtěli, takže se psal smlouvu, tam se nediskutovalo, neargumentovalo. Prostě máme takovou provizi, tak je cena, koukneme, jakou chcete cenu tuhle, já myslím, že jiná trošku cena, tak se trošku o té ceně, pak se sepsala smlouva, vypsala se charakteristika nemovitosti, koukli jsme na list vlastnictví, který nebyl samozřejmě online, tak nám ukázali vlastnictví, dobře, OK. A pak se to takhle rychle, malinko se to poštelovalo, žádný homestagingy nebyly, tak jsme jenom tu dečičku takhle dobře. A pak se šlo s tou kamerou na jeden zátah. To nebylo tak, že se to teď stříhá, jako teď děláme tady perfektně. Prostě takhle se vzala kameru, nebyl čas, protože za hodinu už nabíral jinou nemovitost. No, a takhle se šlo, tak nabíráme nemovitosti v Loučovicích, podívejte se takhle okolo, lalala. Jo, a teď jdeme do toho baráku a vůbec to nechala zaplý a takhle se šlo po těch. A s mluveným komentářem. A tady vidíte jako záchod a tady vidíte koupelnu. Já potom říkám, tamče prostě to nemusí říkat, že je tam záchod. Oni vidí, že ten záchod. Jo? Tak jsme se tak o tom takhle bavili. A prostě takhle chodila a vlastně po 5 minutách nebo 3 minuty video takhle prošla přízemí, první patro. Skončilo se to, OK, nic se neřešilo. O víkendu se to stáhlo na tu videokazetu a pouštělo se to lidem. Takže to bylo jako velmi amatérský, ale vlastně jsme hodně předběhli dobu. To byla obrovská jako přidaná hodnota. Jako to jo, no. V té době, jako já si to nemůžu samozřejmě jako hodnotit, no. Ale já vím, že jako prohlídky, video prohlídky k nemovitostem začaly třeba před 5 lety, si myslím, že se to stalo takovým standardem, teď už je to téměř jako standard a jsou to opravdu jako videoprodukty s velkou produkcí, ale v té době, kdyby jako jsem si šel kupovat nemovitost a někdo mi pustil jako video, za mě jako hodně zajímavý. Dneska na to dívám jako s úsměvem, protože to bylo hodně amatérský, ale nápad dobrý. Ale něco nového. Ale pak jsme se jako naučili už, jo? Že prostě, když děláš rok, tak si řekneš, no tak už to můžeme i jako uděláš v okolí, pak to střihneš, pak uděláš tohle. Už jsme se naučili i stříhat nějak, jako postupně se to vylepšovalo. Jo, takže jako takové začátky. No. Takže tohle byla taková ta doba, kdy se začalo hodně dařit. Od toho roku 90 směřovalo 2000. To pak, když bych takhle hodně přeskočil k roku 2008, tak jste jeli nahoru, pak přišla nějaká krize. Tak mě zajímá spíš takový pohled, tvůj pohled od roku 2000 do té krize na ten trh. Jak to vlastně jelo? Jak moc jste byli vy největší tady značka? Jestli byla nějaká konkurence? RK Stayscale v té době, jako už to mělo sílu? Už jste na trhu byli dlouho? Byli jste tady největší? Jste to dobře říkám? Já bych řekl, že asi od roku 2000 do roku 2000, od roku 2000 jsme byli největší, protože jsem opravdu, jak měli rodiče odešli z realitky, tak jsem vzal úplně veškerý zisk. A všechno šlo prostě do reklamy. Jo. To opravdu bylo v celé Bojice, bylo prostě jižní Čechy, rkstiskl.cz. Ale během roku se to fakt jako projevilo, že jsme měli strašně klientů. A řešili jsme kvalitu našich služeb, protože vím, že jsme nestíhali. Jsme obrovský množství prodávajících, obrovský množství kupujících. Teď, když někdo marodil, tak jsme lítali. Prostě nebyla to úplně sranda. No. Ale na ten tým jsem do dneška hrdý. Opravdu. To, co se dokázalo v roce od 0 od 2000 do 2008, tak to byla pecka. No a v 7 krize, že jo? Tak, to mě zajímá, jako já jsem to nezažil, já jsem byl v té době na škole, takže já jsem tohle vůbec nevnímal. Zajímá mě, jak moc to otřáslo tady ten český realitní trh, jak si na to pohlížel a jak to bylo? Hele, podzim 2007 jsme byli ještě v pohodě. Bylo, fakt to jelo. A už z Prahy jsem měl kontakty od kolegů. Honzo, my krachujem. Podzim 2007. A já říkám, my ne, no. A furt jsem si naivně myslel, že naše silná značka a prostě, že to pojede. Najednou začalo jaro 2008, únor, březen. A najednou jsme zjistili, že máme hodně nemovitostí na prodej. Vlastně nikdo nekupoval. My jsme to zažili před rokem, že jo, před rokem a půl. A já říkám, no co budeme dělat?
A teď ty predikce byly rok, dva roky. A já říkám, no naše náklady byly obrovský na reklamu, billboardy zaplacený, všechno. A říkám, co budeme dělat? A můj tým byl v pohodě, protože jsme měli vydělat nějaký peníze, které se, jako by se rozpouštěly do toho týmu, i kdyby se nevydělávalo, tak jsme měli prostě na šetříno, protože jsme byli jako skutečně šetřílci. My jsme byli vychováváni za komunistů všichni, tak prostě jsme byli šetřiví. Jo. A ta reklama mi stála hodně peněz. A tak nějak někoho nikdo neplašil, jenom já. A říkám, ne, tohle nedopadne dobře. A já už jsem začal plašit, říkám, musíme něco vymyslet. Do toho mi navštívili šéfové Remaxu a Century 21. A ukázali mi, že mi jdou do Ameriky, že mi ukážou jako nový systémy, nový procesy a tak. A můj tým, my se nemáme co učit, my jsme tady nejlepší, říkám, přátelé. A to byly naše věční rozhovory, máme se co učit. Jasně. Akorát, že nevíme, co nevíme. Pojďme se učit. A já byl jediný, kdo potom podepsal vstup do Century 21. Od roku 8 byl krizový rok jak blázen, to jsme opravdu žili z toho, co jsme si našetřili. 9 už byla malinko lepší, ale já už jsem se zahleděl do těch systémů Remax Century. Jsem si říkal, no tak to je úžasný, co tam mají. Vy jste pod Century vstoupili jako do franšízy Century 21 RK Stejskal, RK Stejskal Century 21. No. A to byl jaký rok? To byly od roku 2009 jsme to podepsali, od 2010 jsme tam vstoupili, byli jsme tam do 2015. Jaký to na vás mělo vliv? Obrovský vliv. Co vás to naučilo? No, přiznám se, že jsem byl jediný, kdo tam chtěl. Mm-hmm. Ten tým byl fakt naštvaný na mě. Mm-hmm. A říkám, je to moje realitka, jsem se tak rozhodl. Jasný. Chci se učit, byl jsem v Americe 3 neděle, řešil jsem to tam s makléřema, vrátil jsem se zpátky úplně nadšený. Mm-hmm. Naučil jsem se tam MLS systémy, naučil jsem se tam home stagingy, naučil jsem se tam fakt jako desítky důležitých věcí. A viděl jsem je v praxi. A tady to nefungovalo. A když jsem se vrátil z té Ameriky, říkám, tak přátelé, budeme to dělat líp. Ježiši Kriste, Honza se zblázil. Tady to fungovat nikdy nebude, Honzo. A teď jsem měl ty rozhovory úplně stejný, jako v 98, když jsem vysvětlal realitkám, prosím vás, jedno to bude všechno na internetu. Jo, takže my tady otvíráme tu cestu. Tak já jsem jako zvyklý být v téhle pozici, že prostě mi lidi odmítají, myslí, že jsem blázen. A já jsem vlastně na to zvyklý. Jo, i před rokem, jak jsme řešili ty věci, tak vlastně si lidi mysleli, aha, on ten Stejskal asi má posunutý ty myšlenky trošku, mám je posunutý, ale možná proto se mi daří. Jo. A doufám, že se nám bude dařit pořád. Ale je potřeba se furt učit o těch nejlepších. A v té Americe jsem dostal takhle što z know-how. To jsem fakt nastudoval. A byl jsem z toho úplně nadšený. A mý lidi, někteří odešli, je mi to líto, protože Century nedali vlastně. Ale já jsem za to strašně rád, do dneška tam mám spoustu kamarádů, voláme si. Neodešli jsme díky tomu, že to know-how nebylo špatný, odešli jsme díky tomu, že tam byl průser, jedna pobočka, nebo ne naše pobočka, ale jeden právník, který pracoval pro jednu pobočku, tam vlastně zpronevěřil 100 milionů korun, vlastně jak se jmenoval. Zpronevěřil to právník a lidi, a najednou v médiích bylo, že Century 21 má průser. A lidi viděli Stejskal v Century. Ježiši Kriste. A já to musel vysvětlit, že jsme to nezpůsobili, že to prostě to úplně tohle, jo. Jak lidi nevěděli, co je franšíza a tak dále, tak jsem si rozhodl odejít díky tomuhle tomu. Že tu pověst nebudu míchat s pověstí Century. V té době prostě to bylo v médiích dost. A do dneška jsem za to rád. No a změnil jsem systém, přehodil jsem, udělal jsem makléře od A do Z. To znamená, jsme učili makléře versus Amerika, aby nabírali, prodávali a tak dále. A zbořil jsem ten systém těch specializací. A do dneška je mi to líto. Do dneška je mi to líto. Protože ten fungoval úplně skvěle. A dneska, co sledu Reprosk a ty nejlepší makléře v Americe, tak už mají zase ten tým zpátky těch specialistů. A vlastně a bourají tam rekordy. Díky tomu, co jsme vydělali prostě od roku 99 do roku 2007 třeba. Jo. Takže mrzí mě to, že jsem to zbořil, ale nemrzí mě vstup do Century, protože jsem se strašně naučil tam. Jako. Já to vidím sám na sobě. Já když jsem držel ten svůj jako biznis sám, dělal jsem si všechno sám, tohle, zabralo mi to x času, udělal jsem teda nějaký ty obchody, viděl peníze, ale když jsem pak začal spolupracovat s Davidem, s Nick Chost, udělali jsme nějaký, řekněme, tým, řekněme i s Matesem, opravdu jsme třeba byli 4 na 1 nemovitost, dělali jsme ty obchody, tak jsme z toho
stihli odbavit tolik, každý byl šikovný na něco a prostě to mělo ten efekt. Mm-hmm. Ale ne vždycky jako je za mě jednoduchý ten tým prostě složit. Mm-hmm. Někdy prostě je to dlouhá cesta, vybrat ty správný lidi, vyselektovat, zjistit ty silný, slabý stránky a tak podobně. No. Ale za mě ta cesta týmu je skvělá jako věc. Makléř solista, když to řeknu v uvozovkách, tak si vydělá samozřejmě peníze, ale je to na úkor času, na úkor stresu, na úkor dalších věcí a tak dále. Takže za mě tým jako číslo jedna, tahle ta volba. Takže se vracíme zpátky ty specializaci, teď spolu to budujeme a myslím, že to bude dobrý. Protože zjišťuji, že v našem týmu RK Stiskla Šandera máme hodně lidí, kteří jsou skvělí na náběry. Což jako zase výjimečný. Což se sešlo jako velmi, se sešlo velmi vzácně, musím říct. Pět lidí, kteří jsou skvělí na náběry nemovitostí, kteří to nestíhají. A potřebuje vlastně makléře, kteří jsou prodejci. Těch je většina v republice. Že prostě ty náběry jsou fakt nejtěžší a nejdůležitější. Jo? A v tuhle chvíli hledáme další makléře, kteří nám budou prodávat naše nemovitosti. A máme jich hodně. Takže to je díky bohu za to strašně rád, že máme v týmu lidi, kteří jsou zaměřeni na ten náběr. To je fakt nejpodstatnější. Jo. Je pravda, jako, že když v březnu jsme hlásili, že jsme nabrali od začátku roku 60 nemovitostí, že to nestíháme téměř jako odbavovat, tak to už bylo takový alarmující, ale jako buďme za to rádi, že se to daří. Jo? A já to furt jako říkám a za to tě obdivuju, že ty si vlastně ze svého jména Stejskal udělal vlastně realitní značku. Protože spoustu lidí tě nezná osobně, neví, kdo seš, ale vidí Stejskal a už automaticky ví, to je realitní kancelář, ten dělá reality, tam půjdu, prostě proč bych chodil někam jinam. Jo? A je to prostě silný médium. Já sám jako z toho těžím, když teď někam jdu, něco řeším v rámci tohohle biznisu. Řeknu, já dělám s Honzou Stejskalem, já jsem v této kanceláři, tak ty lidi hned ví, hned znají. Jo, tam já jsem před 15 lety kupovala byt od nich, já tam znám tohle. Jo, takže ta značka, jako, to je jako pro mě úplně respekt, úctihodný, že někdo něco takového jako vybuduje a je zatím fakt jako vidět těch 30 let práce a ty lidi to říkají a váží si toho. Jo, já když se těch lidí ptám, tak ty lidi jako velký respekt podávají a říkají jako super. Jo. Tak je to znovu poděkování tomu týmu od roku 91, obzvlášť tím, co se mu začínal, jako byli mý rodiče, brácha. A takže to je velký respekt před těma lidma, prostě bez toho týmu samozřejmě bychom nic jako nedokázali. Respekt těm, co s tebou vydrželi. Jo. 20, 30 let po tvým boku, nezbláznili se, jsou v pořádku, jsou zdraví naprosto, takže jo, taky. No. A samozřejmě dneska ten trh realitní je úplně jiný, ale klíčový základní věci jsou pořád stejný a budou i za 50 let. Tak já jsem tu měl ještě jenom napsaný, a co jsem se tě chtěl zeptat. Jak jste vnímali, zase to můžeme srovnat s tou krizí 2008, 2007, 2009 a tak dál, když nastoupila korona, Ukrajina, jaký to mělo vliv? Když nastoupila korona, spadly hypotéky, začalo se prodávat jako blázen, to víme, no ale pak se to samozřejmě otočilo, přišla nějaká politická situace na východě, jak jste se zase s tímhle poprali? Protože ta doba už je jiná, ta krize byla jiná. Jak bys tyhle krize třeba z tvýho pohledu, z pohledu majitele, ředitele té realitky, jak bys tyhle ty dvě krize zhodnotil? V něčem jsou stejný, v něčem ne. Jo? Ta podstata té krize v roce 2008 byla hypoteční krize. Jo? To znamená, západní svět ji způsobil. Protože vlastně dávali, když to zkrátím, ne to na dlouho. Dávali vlastně hypotéky každému. V rámci diskriminace přišel Černoch, neměl příjmy, dostal 100% hypotéku. A vlastně všichni dostávali 100% hypotéky, banky se moc jako nechránily. A pak to tak dopadlo, protože pak vznikla klasická krize. A vlastně, to byla hypoteční krize, jo, krize nemovitostí. Protože vlastně lidi přestali splácet hypotéky. A v roce 2008 v Americe bylo v prodeji strašně nemovitostí a ceny začaly klesat. A zkrachovaly banky. Jo? A v tu chvíli jakoby ceny výrazně poklesly, s tím souvisela i na zaměstnanost a tak dále. Tato krize je očekávaná krize, protože kdyby nebyl COVID ani Ukrajina, tak k ní dojde dřív v té krizi. Protože když ceny nějak razantně rostly, a to oni od 18 nebo od 16 rostly výrazně asi do roku 2021, 2022. Tak se na to čekalo, kdy, kdy to splaskne. Vlastně. Tak, jo. Takže všichni ekonomové, včetně lidí, kteří dělali v realitách desítky let, tak prostě jsme očekávali tu krizi. Jo. Ale my jsme očekávali 21. Já jsem někde v 16 v nějakém rozhovoru říkal, 21, 22 bude krize. Myslím si to. Jo, ale ona by byla, kdyby nebylo COVID a nebyla válka na Ukrajině,
tak prostě by byla v tom 21, protože to je přirozený vývoj. Když už... Možná by nebyla tak razantní, protože ty skoky tam byly jako velmi, velmi razantní, jako velmi... Asi byla razantní. Myslím si, že když jako přišla politická jako scéna, že se začalo dít tohleto, tak ten trh z ničeho nic ze dne na den jako zamrznul, když to řeknu takhle, že to nebyla taková plynulá krize, ale velmi, velmi ostrá krize. Takhle to vnímám. Jo. Ono jako, když něco roste moc, tak se to koleduje o ten pokles, jako, jo, výrazný pokles. Jo. A když si vzpomenem na rok 2019, 2020, 2021, to byl obrovský růst nemovitostí. To už byly tak nesmyslné ceny. Bylo neuvěřitelné. No, jo. Hypotéky 1,8, 1,5, 1,6 úrok. Prostě. To je netržní úrok absolutně. To je umělej úrok. Jo. To prostě bylo celý jako nestandardní, netradiční, nepřirozený. A když něco nepřirozeného, tak to prostě takhle roste. A pak to takhle bouchne. Je to jak když někdo vyhraje Superstar. Nikdy nespíval. Vyhrál tam Superstar. A druhý rok ho nikdo nezná. Jo, když ta kapela jede, má svou komunitu a furt roste, tak se může tam dostat a tam se udrží. Ale pak ta hvězda spadne. No jasně, no. Jo? Já tomu říkám takový mekáč, jo? Tak nahoru, dolů prostě. Jo? A tahle krize byla, to jsme se asi řekli, do toho přišel ten covid, do toho přišla ta válka. A samozřejmě tam je víc faktorů, které ovlivňovaly ty ceny. Co se stalo v covidě, když byl covid? No prostě z začátku byla krize, nevěděli, co se děje, lidi nechodili do práce. Zastavil se trh absolutně. A pak vláda rozhodla, Babišová, což jako kvitu, že to bylo dobře, vlastně daň z nemovitosti, ne daň z převodu nemovitosti, zrušili. Jo? A tím nastartovali ten trh. A potom Babiš velmi udělal populistický gesto, že rozdala strašně peněz. Natisklo se strašně peněz, prostě centrální banky, americký, Evropská centrální banka, Česká centrální, natiskli hodně peněz, které nejsou podložené zlatem. A vlastně takhle pustili prostě mezi lidi. Říká se tomu vrtulníkový money, jakoby tu se rozházeli. A vlastně to byl předvoj toho, že bude inflace. Když rozmnožíš něco ve velkém množství a není to podložený zlatem, no tak si koleduješ o inflaci. Tak já jsem přesně věděl, že bude inflace. A když je inflace, tak doprovodný prostě s tím souvisí zvyšování úrokových sazeb, hypoték a centrálních bank. Tím znamená v tu chvíli jako udusili ten realitní trh. A vlastně bylo to všechno, se to dalo v pohodě jako číst. Takže ta inflace přišla, protože jsme to věděli, že přijde inflace. Jestli Babiš rozdal spoustu peněz lidem, kteří nic nedělali, byli doma, nebo dělali online, no tak samozřejmě se to muselo také projevit. Jo. A to, že teď končí krize, je logický, inflace je dole, úrokový sazby pomalinku jdou dolu a nadechuje se, ten trh už není tak úročný, nadechuje se. Takže v tuhle chvíli můžeme říct lidem, kupujte nemovitosti, protože je velká pravděpodobnost, řekněme 95%, že ceny půjdou nahoru. Hleda, že by přišla zase nějaká černá labuť, se tomu říká. To je vlastně ten covid, který nikdo nečekal, válka na Ukrajině, který nikdo nečekal, že jo. Tomu říkáme černý labutě, to znamená, to je situace, která nastane nečekaná a zasáhne do toho přirozeného trhu. Takže pokud nepřijde další černá labuť, jako já už dneska nevím, jestli přijde, nepřijde, já už tomu nevěřím, kdo by řekl před 6 lety, že bude covid, prostě celosvětový virus a válka na Ukrajině, nikdo by to neřekl před 6 lety, před 5. No tak pokud nepřijde černá labuť další, tak by ten trh se měl nadechnout, nemovitosti by měly růst. A je to celkem přirozený, protože bude velmi silná poptávka, ceny nemovitostí jsou relativně dole, úrokový sazby se budou snižovat, už dneska investoři kupují, protože jsou chytří, ví, takže nakupují nemovitosti, takže kupujte nemovitosti asi v tuhle chvíli. Já to přesně takhle jako vnímám, když jsem optimista, černá labuť nepřijde, takže no. Vnímám, že ten nárůst těch cen prostě děje se to už teď. Ty levné byty se vykoupily, investoři to vykoupili, protože nějakým způsobem analyzují ten trh, mají tu představu. A děje se taky jedna velká změna oproti tomu, co bylo, že ty klienti víc o těch nemovitostí přemýšlejí, že jsou náročnější vlastně vůči tomu makléřovi. Chtějí tenhle dokument, jinak mě to vůbec jako nezajímá, protože tím, jak tady byla, řekněme, korona, lidi byli u internetu, tím, jak tady byly vysoké hypotéky, lidi začali o tom mnohem víc přemýšlet. Takže já teď, když průměrově z kanceláře vezmu, zvedly se prohlídky a když si zeptám na makléřů na report těch prohlídek, tak ty klienti jsou náročnější. Ptají se na tohle, řeší tohle, a než
se dojde k tomu uzavření rezervace nebo nějaký další smlouvy, uzavře se prostě ten deal, tak je k tomu delší a složitější cesta, než jsem třeba viděl v té době, kdy byla hypotéka 1.8 a ty lidi přišli, jo, kouknu, líbí se mi to, ani nepotřebuji doložit evidenční list, to si zjistím potom, ale už to chci jako vzít. Takže změnila se podle mě povaha toho trhu a přemýšlení těch klientů. Určitě, souhlasím. Dneska jsem byl na prohlídce složitější nemovitosti a byl tam velmi inteligentní kupující, potenciální. Chce to a hodinu a půl jsme rozebírali detaily technického typu. Ještě jsem byl na to fakt připravený, jsem měl tam asi 20 složek různých, včetně půdorysů. A šel do detailu ten člověk. Musím říct, že to byla velmi složitá prohlídka. Ale chápu, protože internet a protože se strašně informací na internetu, tak kdo je zvídavý, prostě na internetu si zjistí, jak koupit nemovitost, na co si dát pozor. To, ono, přesně tak. To dřív nebylo, jo? A nebo nebyla taková motivace. Dneska to fakt jako lidi přijdou velmi nastudovaný, takže to vyžaduje od toho makléře daleko jako profesionálnější přístup v těch prohlídkách a mít fakt ty informace, je mít všechny pohromadě a mít ještě ověření navíc, aby jsme neříkali jako informaci, která není pravdivá nebo je domněnková. Jo? Tak a byť je to byt za 4 miliony, jsou to 4 miliony a jako 4 miliony se nevydělají jen tak. Každý jako k tomu dosahuje nějakou cestou, nějakým časem. Pro někoho je ten nákup jako za celý život. Koupí si prostě za celý život jeden byt, šetří na to velkou část toho svého života. Takže musí samozřejmě o tom přemýšlet a ne jako hloupě jít prostě do neznáma a něco jako koupit. No. Ale já jsem rád, že se ta povaha toho trhu jako zmenšila. Zlepšila. Protože zase i ta práce a ten nárok na ty makléře se daleko zvednul a udělalo to, když to řeknu velmi v úvozovkách, jako očistu toho trhu, že takový ti baťuškáři, realitáci, co prostě chodili, tady je koupelna, tady je tohle, chcete papíry, já to nemám, to si zjistíte od majitele, tak tyhle ty lidi jako vymizeli, protože se neuživí a zůstávají tady lepší, kvalitnější a daleko informovanější, vzdělanější makléři, což je za mě super. To je dobrý. Tady je dobrý se pořád mít chuť vyvíjet, protože já jsem hodně školil ty makléře po celé republice a vím, že tam bylo tak jsem cítil, že už se nemám co učit, že už vlastně všechno umím a taky to ego, že prostě, a to jsem vždycky z toho rost a vždycky jsem říkal, já prosím vás, čím víc vím, zjišťuju, že nevím nic, nebo že zjišťuju, že to hodně nevím, jo, a všude to vyprávím tak, že prostě, když otevřeš nějaký tajný dveře, ty si myslíš, že tam nejsou, protože si myslíš, že se naučíš, že už tam nejde nějaký zámek velký nebo hrad. A otevřeš ty jedny dveře a zjistíš, že tam jsou další 4. Myslím, ty blá, to jsem si myslel, že ten hrad znám už. Otevřeš další ty dveře a tam je další 5 dveří. A když se bavím s velmi inteligentníma lidma, tak oni mi říkají, já vlastně nic nevím. Já čím víc vím, zjišťuju, že prostě toho vím málo. A potom se bavíme zase s opačnýma makléřema, který už si myslí, že ví všechno. A těm člověk těžko vysvětlí, že prostě by se měli rozvíjet. To znamená, jsem strašně hrdý na tenhle tým, že prostě tady jsou lidi, kteří se neustále učí a učí a my se prostě vylepšovali ty služby. Nikde není konec. Jestli si myslíme, že v tuhle chvíli děláme kvalitní služby, možná jo, ale můžeme dělat za rok ještě kvalitnější prostě. Jde o to jenom si říct, chceme se zlepšovat. A to je zase vlastně vlastnost, která mi pomohla. Já cokoliv dělám, tak se snažím to dělat líp, ale ty to máš to samý. Se říká, jako jsme neustnou na Vavřínek, no. A když jako udělám něco, na co jsme jako hrdí, že se nám to povedlo, tak to vydrží 3-4 dny a pak si říkám, ty vole, mohlo by se to udělat jako líp, mohlo by se to udělat líp, pojďme dál, chci to udělat líp. No, a ten motor jako kritický motor tam jako je, nějak se to vybudovalo během jako těch let podnikání, ale to tam máme asi jako podobný. To je dobře, to je dobře. Pořád se rozvíjet, jo? Je to tak. V jakýkoliv oblasti, takže jako ano. Přátelé, můžete reagovat i v komentářích, jestli se vám podcast líbil nebo ne. Příště tady máme dalšího hosta, našeho kamaráda, spolumajitele firmy Michala Pomije. Připravte si do komentářů i nějaké dotazy zajímavé a těšíme se na vás. Na shledanou. Na shledanou.